Možná jsme udělali úplnou Jo, asi jo. Tvoříme největší AI film, co byl v Česku zatím vyrobený. Který je celý generovaný pomocí umělé inteligence. This isn't reality. Nevím, jestli mě hnala zvědavost nebo chutky sebepoškozování, ale vyrazili jsme na slavnostní premiéru největšího českého AI filmu, aby vy už jste nemuseli. Navíc vidět v sále výraz starších profíků z oboru stálo za to. Nejsem rozhodně proti AI, ale k samotnému použití ve filmařině se dostanu ke konci videa. Nechci se unáhlet, už přece jen Gusto nám říkal. Tak si to shrneme. Parta videomakerů a kompozerů se vydala na nikým nezadaný sidequest. Nenašel jsem u nikoho žádnou historii, tak to bude nejspíš debut všech zúčastněných. Solidní start. Pravidlem sidequestu bylo, aby celý snímek byl přes AI. Asi sklony k sebepoškozování nemám očividně jenom já. Holt to prezentují jako film, tak to tak rozeberem. Jak to už u vygenerovaných scénářů bývá, chyběla prostě nějaká hloubka charakteru. Celý film má něco přes 30 minut a do toho narvat představení světa, postav, zápletků, super závěrečný fight je prostě těžký. Bral bych to víc, kdyby se to prostě prezentovalo jako jo, tohle nám napsala AI, ale kluci to prezentují, že na tom dělali ve třech společně s AI. Jediná pasáž, u které jsem se bavil, tak byla ta vtipná scéna. V tu chvíli to působilo, jako by si sami tvůrci z celého projektu dělali srandu a to vrhalo na samotný zážitek úplně jiný pohled. Dokážu si představit, kdyby to bylo takto celou dobu, že ti, co si do sálu koupili popcorn, tak by toho nelitovali až tolik. Sám Rejža Gadeon a spisovatel, producent, kameraman, editor zmínil, že kdyby začal znovu, tak by nešel do realistického snímku a určitě by si vybral jiný styl. Cením sebereflexi. Samozřejmě se klukům podařilo vytvořit záběry, které je hodně těžké natočit a vypadaly dobře. Jenže ve výsledku to jsou jen ústřižky, ze kterých si leda tak můžou vylepšit showreel. Celkově to na mě působilo tak, že vzali ty nejlepší kinematografické techniky a pospojovali je. Jenže film se nevytvoří jen z hezkých záběrů a pohybem kamery. Chyběly jim detaily, které to všechno měly držet pohromadě. Například záběrování, jako by jim chyběl střihač, který by věděl, že nejde lítat z jedné strany místnosti na druhou, ale je třeba dalších záběrů, které provádí diváka takové propojováky. Navíc to rozhodilo i tempo, který bylo nesnesitelný a společně s tou technohudbou jsem neměl možnost se nadechnout. Celou dobu jsem si říkal, OK, dělal to jeden týpek, motion designer, který sám nemá specializaci ve střihu filmu, ve filmové hudbě, ale ne. Největší plot twist příběhu byl ten, že to dělalo několik kompozerů a 2 střihači. Po odvážném promítání moderátor zmínil, že nás čeká překvapení. Bylo to krátké behind the scenes video, které mělo ospravedlnit nedostatky filmu. Až na to, že vypadával obraz a tak to byla ta nejdramatičtější část celého promítání. Chápu, že tvorba DCP, což je formát, ve kterém dodáváte film do kina, není úplně easy vytvořit, ale aspoň si to zkusit přehrát a zjistit, jestli mi tam náhodou nevypadl nějaký záběr, není špatný zvyk. No, po nikým nechtěném překvapení jsme od Gadeona zjistili, že jim to celé zabralo 3 měsíce a utopil v tom přes 75 000 v AI kreditech. Myslím, že hlavní pravidlo questu, udělat to celé přes AI, je ta největší chyba. Proč to tak dělat? Jen abych to mohl říkat, ukázat, co je možné s AI, ale v tomhle podání to jen dál dehonestujete. A už tak před těma starýma pardálama, co seděli v sále, kteří už tak nemají rádi AI. Není to tak, že bych byl proti umělé inteligenci, podle mě je to další super nástroj, který se bude využívat ve filmařině, ale ne, že nahradí všechny složky. Anyone can cook. Well, yeah, anyone can. That doesn't mean that anyone should.